2. a 3. října se v Masarykově onkologickém ústavu setkali na společném jednání partneři projektu Intent ze 4 středoevropských zemí, z České republiky, Maďarska, Itálie a Slovinska. Cílem projektu je nalézt řešení pro inovativní onkologickou péči orientovanou na pacienta. Do projektu jsou zapojeni poskytovatelé onkologické péče, pacienti a jejich příbuzní a takzvaní tvůrci pravidel. Pane docente, zkuste jednoduše říct vlastně, jaký je užitek takovéhoto setkání zástupců několika zemí z různých institucí. Tak užitkem je minimálně to, že se můžeme vidět tváří tvář, prodiskutovat bez toho, aniž bychom si museli komunikovat e-maily, protože ne všechno se dá napsat. A ono taky někdy, pokud máte mezi sebou rozdílné názory, lépe se komunikují a hledá se shoda, když máme osobní jednání. To je užitek z toho dnešního zasedání, které je tady vlastně druhým dnem a máme tady společně partnery z Itálie, ze Slovinska, z Maďarska. Jestli myslíte, co bude hlavním užitkem toho projektu, tak my pevně věříme, že hlavním užitkem toho projektu bude model, jak by měla vypadat onkologická péče orientovaná na pacienta, který vyjde z přání, které zjistíme mezi pacienty a jejich rodinnými příslušníky, ale také z očekávání, které zjistíme mezi těmi, kteří formují onkologickou péči, což jsou zdravotní pojišťovny, zřizovatelé zdravotnických zařízení, ředitelé velkých nemocnic. Na ty všechny je určena naše akce. Pro ty všechny je určena naše akce. Při zkušenosti, nakolik se dokáže třeba ředitelé zdravotnických zařízení nebo ředitele pojišťoven vcítit do těch onkologicky nemocných, když to tak jako posuzujete, nebo měl jste možnost? Každý typ oslovených bude mít trochu jiné otázky, protože samozřejmě máte pravdu v tom, že třeba ředitel zdravotní pojišťovny, který není lékař, bude to třeba ekonom, se nemůže úplně vcítit do té role toho onkologického pacienta, proto ty otázky tam budou trochu jiné. Budou tam třeba otázky, zda podporuje, aby zdravotnické zařízení provádělo šetření spokojenosti, zda například podporuje, aby zdravotnické zařízení zveřejňovalo výsledky péče anebo některé další indikátory, které sleduje, aby je zveřejňovalo vůči veřejnosti a pacienti se podle toho mohli orientovat. Čili každá profese, která zde bude oslovená s trochu jinými otázkami, ale které vychází z toho našeho prvotního šetření. Projekt Intent nastavuje know-how za účelem harmonizace a zlepšování onkologické péče orientované na pacienta ve střední Evropě. Celkový rozpočet na projekt je 1,8 milionu eur.